Dobrý den, my vás tady zdravíme s Fidem. Jak vidíte, jste s náma v autě, sedíte na palubové desce. Ano. Doufám, že neodjedete doprava nebo doleva. Vzadu je Adámek, oddělám Andělská křídla. Andělská křídla oddělej na stranu, aby mi tady nebránili ve výhledu, aby byla krásná celá vidět v záznamu. Hlavně ale, aby ptáček byl vidět. Ptáček tam spí. A jsem ho uspala jako vždy. Kdo promluví a její sametový hlas to spí našeho ptáčka. No a kam my cestujeme? Cestujeme totiž na výlet. My cestujeme velmi daleko dneska. Ano, nikdy jsme tam nebyli. Ne. Takže vlastně nevíme, kam jedeme. Nevíme, kam jedeme, takže je to takové překvapení i pro nás. Teď jedeme směr Dublin. Ano. V podstatě už jsme skoro v Dublinu, nebo jsme v části Dublinu, ne? Na kraji teďka. Ne? Takže ne. Tak ne. Teď jsme jakoby South je jižní část Dublinu. Ano. South Dublin. Ano. Takže jsme v části Dublinu. Takže jsem to říkala. Takže ano, měla pravdu, omlouvám se. Jsem neznalec. Děkuji mnohokrát. No a poté v Dublinu, Filo, co říkala, že musíme tam udělat? Že tam, co? Neříkala, že tam budeme stavět nebo něco? Jo, že tam zapneme GPS. Ano, musíme si zapnout GPS, protože o Dublinu již nevím. Od Dublinu už bychom se daleko netrefila, protože jako cestujeme do části, nebo je to ta oblast Monaghan. To ani nevím. V životě jsem tam nebyla a není to moc daleko od Belfastu. Tak to je krása, to jsem ani nevěděla. Já vím, že to je, takže to je v severním Irsku? No úplně ne, jako. Takže budeme moc platit eurama. Budeme moc platit eurama. Jakože zrovna se ujišťuju, protože ty libry nemám. Libry taky nemám. Oni to vlastně nazývají Sterling. Ano, Sterling. Já si pamatuju, když poprvé mi někdo řekl, jestli může platit, když jsem byla v Clarksu Sterlingama, tak já jsem úplně panická hrůza, že jsem neměla tušení, čím se jde platit. Jako. Kde se platí librama. Takže není to jako daleko, ale já si myslím, že to tak hodinu přes něco do Belfastu. Takže uvidíme. Je to velký trip. Já bych se nedivila, kdybychom nakonec jeli i do Belfastu. Ano, takže nedivila bych se, kdybychom si ještě zítra prodloužili den a řekli bychom si, ale tak. Já jsem tam nikdy nebyla. Ani já, když už tady jsme, můžeme zajít na Titanic. A abych upřesnila, Paulův tatínek je z Belfastu a, ano, ani nevěděla. A jeho rodiče, jakoby Paulovi prarodiče, jsou původem ze Skotska, takže já mám vlastně Skota a ne Ira. Ano, tak já jsem si pořád říkala, že má takový zvláštní akcent, jako. Ale tak ne, jako Paulův taťka se narodil už v Dublinu, ale jsou tam hluboké kořeny někde ve Skotsku. Ano, z matčiny strany je tam Skotsko. Takže je to tam. Takže je to tam, že bychom se tam vlastně mohli vyznat. Ano. No, takže a jedeme, což je důležité zmínit, velmi důležité, že my jedeme přes noc. Ano, jedeme přes noc. I s ptáčkem. I s ptáčkem, takže to vlastně náš takový první výlet. Úplně vlastně takový první výlet, kdy který budeme trávit všichni v jedné posteli přes noc. Takže kdo si konečně už je pořádného chlapa. Bude to nádherná romantika, nemůžu se dočkat. Tak se nám nádherně rozpršelo, ale vypadá to nadějně, protože tam vzadu je docela světlo. Takže vidíte to, jak leje. A Fido to všechno zvládá bravurně. Adámek se vzbudil a diví se, kde se to ocitlo, že Adulko? Telefonuješ zase? Ano, ten dech teďka momentálně úplně není. Nádherný. Ano, ten není. Adámek se rozhodl telefonovat. Ručku na uchu a Ano. Jedeme a autobusy, vypadá to zde velmi nebezpečně. No, nemám to ráda. Ale zvládneme vše. Zvládneme, držíme si palce. Ano, jsme se zastavili tady na benzíně a je tady teda i tady taková prolezačka pro děti. Takže Adámek může lozit a chvilku se zrelaxovat, než budeme pokračovat v cestě. Že, Adolko? Sklouzavka je tady, no? To znamená, že ho musím tam zase dát tady nahoru já, nebo on tam nevyleze. Co? Pojď se podívat tady, co tady je, no honem, pojďme se podívat. A kde to jsme? Podívej, tady se může vlézt. Ady, vléz tam. Tam podívej. No, jdem. Super. Za chvilku přijde už tetička s kávou. Teď se blížíme tady k TOL. Fido, vysvětli, co je TOL. Oni to ví, tady se to je jakoby dálniční známka, nebo co to je? Nebo ano, prostě jakoby průjezd. No, tady moje karta. Můj mozek nepracuje, se moc soustředí. Soustřeď se. Ano, tak zde dej tam kartu. Můžeš tapnout? Ano, dej to tapnout. Ano, otevřelo se to, mám tam nějaké peníze. Pokračujeme dále. Ano, to je vždycky moje nervy, že to neprojedu, až ano, to bude kolona. Zase nám svítí slunce, tak je to ano, dobré. Slunce se vyjasnilo. Takže máme pouze 6 minut do konce naší cesty. Ano. Ty dořídí jak drak. Když to uběhlo, myslím si, že Dublinu to pak bylo nějaká necelá hodina, nějakých 50 minut, ano. 52 minut. Počasí se nám opět změnilo. Ano, opět, bohužel. Zase tady používáme stěrače. Ano, stěrače stírají, světla svítí a já stále řídím. Ptáček je hodný, teďka dostal své oblíbené bér. A ano, medvídky, ano. Se nám začíná ještě víc, takže doufám, že teda dojedeme v pořádku těch posledních 6 minut. Ano, tak už jsme tady, máme tady nějakou, jako vidíte, to cedule. Ano, už jedeme do našeho country klubu. Ano, country klubu. Podívej, jak je to tu zelené, Fido. Ano, tasíš teďka po dešti. Ano. Zase v tomto videu bude milionkrát řečeno Fido a slovo ano. Ano. Na to už myslím jsou jako zvyklí. Někomu se to dokonce i líbí. Ano. Tak. Ano. Ano a Důlko, podívej, už tam jsou vlajky. Jedem. Slow, tak to jsem zvědavá. Tak ještě si zaplatíme. Aha, Dax, já že tax, že tady ještě zaplatíme taxi. Dax, jako zvířátka. Ano, budou tady kachničky a Důlko. Už utíká pán s golfem. Určitě mě přejedu i s mojím opem. Už tady vidím parkoviště. Asi tam, ne? Asi jo, Fido, to škám. Ale to asi není tam. Kam jinam? Tam bude ten barák, ano, ne? To tady. A je to zde. Ukaž to. To bude on, tak co jiného by to bylo? Jo, ano, je to ono. Jo, je to ono. On byl i blíž? Já nevím. I blíž. Tak jeď blíž. Ať se podíváme, okružní jízda. Kočár vytažený, pod tím plná taška ptáčkového jídla a dobrot. Jdeme za Dámkem za ruku, jak můj s mojou. Parkoviště prosto aut a já se postavím křivo. Nevadí, jednou za čas křivo být můžeš. Tak a Důlko, kapucu a jdem. Jdeme se teda podívat. Tak už se přibližujeme ke vchodu. Teď kde je ten vchod? Tady to je půl, tak tady to bude wheelchair. Tak proč by tam bylo ale wheelchair? Máme kočár, tak to bude tam. Tak jak by se tady dostala? To je jasné, že jo? Máme kočár, tak půjdeme tady ma. Tak. Ptáčku, běž a Důlko. Tak. A jdeme. Vidíš to, měl jsem pravdu. Jsme zde. Ano, tam bude asi recepce. A je takový Adámek, wow. Je to wow. Uvidíme. Tak jsme tady. Adámek neustále dělá wow. A Důlko. Tak toto tady vypadá. Tady bychom... Chceš si tady hačnout? A Důlko, chceš si tady udělat hačí? A Fido už tam stojí a zamlouvá náš pokoj. Doufám, že jsme rezervovaní. Hačí. Správně šikovný Adámek. Tak. Dělej hačí. Už jsme zde, už jsme se... neodbavili. A Důlko, pojď, nechoď na schody, tady půjdeme do výtahu. Tady máme výtah. Jdeme, první půjde tetička. Pojď. Tak. Mini výtah, pojď honem. Neboj, dej mi ruku. Dej mi ruku, neboj se. Pojď. Tak, podívejte, lezem se tady všichni. Zavírá se. Máme tady telefon. Emergency. Kdyby náhodou. Jedeme. To je zajímavé. Už jsem dlouho nezažila výtah, který tak poskakuje. Proto tady mají ten telefon. No. Ptáčci jsou na stěně, Adulko. Wow, tak. 302. Tak jsem zvědavá, mám nervy. A dvě karty. Tak dvě karty, je to dobré, když ztratíme jednu, máme pořád jednu do zásoby. Ano. Ano, ne, nepí, Fido, až teď. Teď to bylo zelené. Ne, už to bylo zelené. Teď. Jdeme, Adulko. Jdeme na to, jdeme se podívat, co nás čeká. Pojď. Podržím dveře. Fido už jde se náma. Nenecháme Fida spát před dveřma. Takže můžete se na to podívat. Tady budeme spát, jaká obrovská postel. Takže tak to vypadá náš pokoj. Adámek už se... Taková postel pro tři. Ano. Tady je náš výhled, Fido, podívej, máme krásný výhled. Belfast je tady má hodinu, Fido. A pouze hodinu? Ano. Takže myslím si, že není problém. To je jenom 51 kilometrů. A Dulko, ty už si jdeš lehnout, diví se na něho, on se tam šel lehnout. Ti říkám, že toto děcko miluje spánek. Jakože, ano. A pš, i Dámek spí. A Dámek spínka. Spínkaš, Adulko? Ano, spí. Uděláš... Děláš hají? Hají. Ty se vidíš v zrcadle tam, že? Ano, můžeš si povykládat se sebou. No, protože Adámek už tady dělá, tak já jdu za ním. Jděte, jak ta jako postel je mega velká. Fido, vezmi to na chvíli, jenom ukaž, jak je ta postel velká, to nahrává. Abys jako viděla, jakože myslím si, že se tady vyspíme tři úplně v pohodě. A paní se nás ptala, jestli potřebujeme extra postel. Ano, jako to jsem vůbec nepochopila, protože my jsme přišli na recepci a Fido se ptal, jak jako jestli má koupit, ano, jestli má koupit, nebo objednat, nebo ne, zabukovat. Tady takovou jakože, co to je? To je, prostě to je double a nebo twin bed, to jsou dvě vedle sebe. A nebo dvě postele vedle sebe, tak jsem říkala, tak ať jakoby zabukuje to tu velkou, protože budeme spát dvě na kraji a ptáček uprostřed. My zase budeme kecat do 4, takže to je jedno. A teď jako paní na recepci, která musím říct, že byla velmi jako nepříjemná. Nepříliš dobrý start. Nepříliš dobrý start, tak na nás vázala takové jako pohledy, že máme ale jenom jednu postel a my jsme říkali, že ano, víme, a ona, že ale jste tři. A já takové, že well, he will sleep with us, jakože on s náma bude spát uprostřed, má 2 roky, takže nebude prostě sám v posteli, aby spadl z ní, že jo. Tak byla úplně taková jako v šoku, Fido. Ano, v šoku byla, že se asi vměstnáme na jednu postel. Postel pro 4 lidi tady. Postel je tady mega velká, takže je to úplně v pohodě. Tak se jdeme ještě podívat do koupelny, protože tu jsem neviděla. Mají tady velké zrcadlo, tak to já si užiju, protože já doma zrcadlo nemám, Fido. Ani já už nemám zrcadlo, ne. Fido, takže jsem na to užila takový dva žebráci. Koupelna je dostatečně velká, počkej si, kde Fido, a víš o tom, že je tady night porter, takže my ho můžeme... Dokonce je tady noční poslíček. Takže pracuje od 11 hodin večer do 7:30 ráno, takže ano. Ho můžeme kontaktovat na vytočit 0 ano. A donese nám, co si přejeme. Tak tu my si určitě dneska něco objednáme ano. Od nočního... To jsem ještě, takový servis jsem ještě v životě nevyužila za svých 32 let. Já taky ne. Takže tady máme koupelnu. Takovýto styl koupelny je tady. Vidím, že tady... Fido, dali nám tady i shoe care. Můžeme se postarat o své boty. Ovšem, jak bych řekl... A grooming kit. Otevřít se v grooming kit. Grooming to je přece pro chlapy. Ano, to je holení. Tam by měla být žiletka. Nebo něco. A takové šitíčko. Aha, ne, jo, je tam šitíčko, pilníček a do uší. Ty, jak se tomu řeknou? Špilky. Co je v tom shoe care? To je shower cup. Ale tady to je shoe care. To je na boty. Co to je? Taková houbička. Ukaž. Všecko tady máme. Shower cup, obě dvě si můžeme dát večer při konzumaci vína čepicu na hlavu. Jsi krásná. Vypadáš, jak kdyby si dělala v masokombinátě. Zabijím krávy. Tak 2 krávy tady jsou, takže... Adámek si bude obouvat teďka boty A je tady jako třeba, já nevím, jestli tady lednička nebo tak, zkusím se podívat, že někdy... A máme tady konvici i kávu a mléko a dokonce nějaký oplatek. A důlko to ti nebudu ani ukazovat. Tady nic. Trošku jsme si odpočinuli a teď se chystáme tady na procházku kolem dokola, taky možná půjdeme někam na jídlo. Ano. Fido tady sedí poslušně. Ještě vyřizuje svou poslední korespondenci. Adámek jí tady pije vodu z láhve. My se dělíme, ano. Protože sharing je caring. Ano, sharing je caring. A máme tady, Adam už to rozerval, koupili jsme si tady ty bramburky, které jsou vyrobené z lentilek. Z lentilek. Lentilek ne. Z čočky. Z čočky. Tady ty s cibulí a smetanou. Nejsou zase tak špatné, ale už jsem taky jedla lepší. No, takže to máme na večer. Recenze. No pozor, my totiž večer si budeme objednávat toho nočního portra. Ano, kdo ví, co takový porstříček všechno dělá. Mě by zajímalo, se třeba, když někdo se mu nezná, jestli do toho flusne předtím, než to donese. Ne, tak to doufám, že nemusíme být velmi příjemné tady na všechny. Ano. A Fidovi se moc nezdá tady ta recepční, stejně tak jako mě. Je velmi rude. Velmi jako rude, což znamená jako velmi taková protivná. Nezdvořilá. Ano, nezdvořilá. A jak vy víte, my jsme velmi zdvořilé. My jsme velmi slušné dívenky. No. Takže Fido dokoresponduje a my půjdeme. Ano. Fido zavřel naše romantické hnízdečko. Tak, tady se mi určitě seklo kolo. Ano. Tak, nechtělo se to správně točit. Máme tady jabko a auto. A odcházíme teda prozkoumávat zdejší prostory. Tak je tady doopravdický oheň. To se samozřejmě Adámkovi velmi líbí. Že Adámku, to je horké, pálí. Mhm, oheň. Pojď, dej mi ručičku. Dej mi ručičku. Pápá, správně. Tak, jo. Rozluč se s ohýnkem. A jdeme ven. Golfový klub. Jsme s Fidem. Tady kousek od toho hotelu. A tady to vypadá, že to je asi golfový klub. Kdo si myslí, že tady budou mít bar? Já si myslím, že tady mohli mít jako restauraci. Měli by mít, Fido, přece chlapi, kteří hrajou golf. Ano, kozičky. Nepůjdou na kafe tam, když můžou jako hrát a jít tady, jo? Tady bude něco. Takže platit nějaké členství. Nebudeme. Jdeme se podívat a možná, nevím, ukaž. A to nějaký asi je golf voucher. Tak se podíváme, co tady je. Tak nějaký. Tak je tady něco. Hello. Tak se teďka s Fidem tady musíme úplně smát. A bol, ano, pán má bol. Třeba se trefí. A jako jsme úplně s takovým jako mírném rozčarování, prý třeba se trefí. Aj. Aspoň někdo normální na dnešní den, jako. A jakože jsou tady velmi divní zaměstnanci, musíme říct. Já jsem normálně v šoku. Fido je úplně znechucen. Byli jsme, aby jsme to uvedli na pravou míru, jo? Ano. Tak přišli jsme vlastně tady na tu recepci a tam ta paní byla jako, asi v našem věku prostě. No, řekla bych možná trošku starší. A nebo mladší, tady nikdy nevíš. Necítím s ní žádnou lítost. Bože, takže je mi to jedno. A ona jako byla taková velmi, já nevím, Fido, jak bys to řekla? No prostě nevypadala vůbec přátelsky. Ne. Ale vůbec prostě, my jsme přišli a teď... Ona vlastně ani neřekla vůbec hi, nebo ne, něco? Ani nás prostě jakoby nepozdravila, jenom prostě se na nás dívala, jak kdyby jsme tam přišli a co jako chceme. A já říkám, já jsem teda musela říct, že jako mám teda voucher a zabukovaný prostě, ano. Zabukovanou noc a ona se teda zeptala na moje jméno. Že nejdeme vykrást. A já jsem měla v mobilu připravený ten voucher s tím kódem a ona mi říká, well, you have to send it to me. Jakože úplně tak, jakože ne třeba, že nevadilo by vám, kdybyste to poslala na e-mail, ale musíte mi to poslat. Úplně jakože s vážnou tváří, jak kdyby Fido tady přišel nikoho vyvraždit. Ale já jsem hlavně ani nevěděla, co vlastně po mně chce, jako. Ano. No a pak teda jsem jí to poslala a ona říká, well, so what's your name? Říkám, tak si mi řekla svoje jméno. Ona, alright, and do you have a credit card? Ano, chtěla kreditní kartu. Kreditní karta pro mě v češtině znamená normální kreditní karta. Jenomže pro ně to znamená ta karta, z které si půjčujete peníze nebo něco takového. Ano. A já jsem jí dala svoji kartu, ona říkala, well, it's debit card, it has to be written there, credit card. Takže Fidem už dostal tlak 300 na 300. Tak jsem si říkala, a to byl prostě ten způsob, jakým ona se prostě bavila s náma. Jakože, co otravujete? Normálně jsem v šoku, jako. K tomu voucheru, co jsme si koupili, tak vůbec neřekla ani slovo. Ne, a my prostě doteď ještě furt nevíme. No my víme, co to je jakoby napsané, ale ani neřekla, kde se podává snídaně. Já jsem pracovala v hotelu jako recepční, ano, takže prostě taky vím, jak to funguje a ona prostě nic. Ano, já jsem pracovala v hotelu jako servírka, takže taky o tom něco vím, jak by se lidi měli trošku chovat. Takže jsem z toho právě v šoku, no a... Jak jsme byli úplně v šoku. Jak jsme byli tady na té procházce. Jdem tam, ještě nemůžeme. Jo, pojďme se takto projít. Šli jsme tam, protože já jsem říkala, že je tam hotelový klub a že třeba tam bude jako bar a že by tam mohli Adámkovi ohřát jídlo a že my si tam dáme třeba kafe. No a přišli jsme tam. Byla tam paní, která asi tam, já tam nikdo nebyl, že jo? Jo, ale byla tam prostě ta paní, jo, která na nás zírala, ona prostě na nás hleděla, my jsme tam přišli, řekli jsme hi a ona seděla nic a zírala. Tak prostě jsem se jí zeptala slušně, jestli je v pohodě, když se tam podíváme, protože tam byl obchod jakoby pro ty golfisty a vlevo tam byl bar a já jsem nevěděla, jestli ten bar je otevřený nebo ne. Říkala jsem, že to nebylo pro nás. A jsme tam teda jako a já říkám, že jsme se tam dívali, měli tam prostě rozepsané normálně pro zákazníky, kolik co stojí, jako lekce golfu, takže to není zas tak divné, když tam přijdeš a čteš si to na těch jako dveřích. A potom já říkám... evidentně ano. A já říkám, že is it okay if I will look around, jakože je to v pořádku, jestli se tady porozhlídnu. A ona si mě tak projela očima a říká yeah, well, it is strange request, but yeah. Jakože ano, je to divný požadavek, ale ano. Jakože a to vám dá pocit, jako co? Tak Fido opět, její brada padla. Ano, moje brada opět podívali padla. Jsme se na sebe a řekli jsme si, aha, tak tady asi pšenka neroste. A jdeme radši dál. Nevím, jestli můžeme tady po té trávě, jestli tady náhodou není tam to vysekané. Jo, tam jde taky. Jo, aby nás jako nevyhnali, tady mají ty jamky, takže si nemyslím, no, proto je to tam... Tak jim to zničíme, nebyli hezci k nám, tak bohužel. No, takže prostě jsme z toho více než mírně, že tady jsou velmi takový jako divní lidi. Ano, velmi... nepřátelští. Unpleasant experience so far. Teď v baru a objednáváme si jídlo, budeme si dávat polívku. A teďka řešíme, jestli tady mají něco studeného na pití nebo ne, protože to nikde nevidíme v meníčku. Tak snad jo, no. Sedíme tady přímo u okna. Kolik třeba pivo, že by tady dali jako nějaká cena? Není. Fidovi se to moc nezdá. 5 nebo 6 píp s chlastem. Ano. Jako do toho jít menu nedají nic jako. Fidovi se to vůbec nezdá. Tak se nám donesla polévka, naše nejoblíbenější jídlo, když cestujeme s Fidem. K tomu máme domácí chleba tady ten a tam je máslo. Tady má Adámek jídlo. Tak, teďka jsme se rozhodli, že opouštíme tento hotel a jedeme tady pár kilometrů do obchodu koupit si něco na večer. Protože jsme se rozhodli, že nakonec toho nočního postíčka asi nebudeme využívat, vzhledem k tomu, jak... Ke kvalitě zdejšího jídla. Nebo takových jako služeb, celkově. Ano, celkových služeb. My nejsme jako vybíravé, ale... Víte, že my sníme vše. Ano. Hlavní polovku dne. Hlavní polovku dne, ano. Nejsme vybíravé, ale prostě jako přijdou nám tady ti zaměstnanci, že vůbec neví, která bije. Jsou takový velmi jako divní. Velmi divní. Ale to nám nevadí. Na jednu stranu my s Fidem si nenecháme zkazit náš den. My si nenecháme nikým. Takže my si ho užijeme tak, jak tak. Proto jedeme do nějakého toho obchůdku koupit si něco dobrého na večer. No a ještě nás čeká teda ten bazén, kam půjdu já s Adámkem. A já se budu dívat. Fido se bude na nás dívat. Jsme se teď vrátili na pokoj a máme další krásné zkušenosti s tímto místem. Já jsem se teda šla zeptat, jestli můžeme jít na bazén. Paní říkala, že jo. Pak dodala, no ale to už je pozdě, bazén je otevřený do 7. Což nám bylo divné, protože když jsme tady přišli, tak Fido se díval a vlastně zjistil, že je otevřený do 9. Ano. Tak jsme si říkali, no tak jenom co přijdeme na hotelový pokoj, tak se podíváme, jak to tam je. No a tady je napsané právě v knize, že děti jsou nebo mají povolení na bazén pouze do 7 hodin do večera, později už ne. Tak nevím proč, jaký je v tom jako rozdíl. Nevím, asi by nerušili romantické plavání, nebo já nevím. Asi, když jako dospělý tam s nima bude. Ale nejlepší bylo, jak já jsem se jí zeptala. A říkám, je to otevřené a ona, že ano je, ale to už ne, jenom do 7. Ale můžete přijít zítra jako ráno. Tak říká, so night night. Jak kdyby nám řekla, tak můžete jít do Řití, dobrou noc. Jakože to mně přišlo opět takové velmi jako, to už nás posíláš spát, vždyť bychom se šli zeptat na to, jestli je otevřený hotel a je jako 6:30 a ona mi řekne night night. Asi budeme otvírat flašu. A pak jsme přišli tady a Fido si chtěl dát nabíjet telefon. Zjistila, že nejde jako ani jedna zásuvka. A tak jsme koumali a koumali. Nakonec jsme vykoumali, že musí být rožnuté světlo do koupelny. Aby... Tím pádem se rožnou i tady ty všechny světla a jde i nabíječka. To jakoby nemá ani žádnou logiku. Jako. A naprosto nemá to logiku. Že musí být zapnuté světlo do koupelny, aby šly zástrčky. Kuk! Kde je Adámek? Kuk! Kde je Adámek? Kuk! Kde je Adámek? I kde jsi? Kukuč! Fido se rozhodl, že si teď uděláme kávu, nemáme problém v 7 večer. Adámek, ten už je nachystaný v pyžamu, ano. Už tady jako lozí do postele a z postele neustále. Nevím, myslím, že to bude, moc se jí nezdá. Takže kafe je udělané, mléko se, máme tady strašný bordel upřímně. Mléko, ano, teď se mléko převrátilo, ale mléko stálo celou dobu a chladí se tady Adámkovi. Protože Adámek pije jednu flašku nebo půl flašky, záleží na tom, jaký má den. Někdy vypije jednu celou a někdy půl flašky předtím, než jde spát. Ano. Jak se ti zdá, Fido, káva? Já jsem půl flašky. Půl flašky, ano, Fido si dá. Tady Fido už vyplnil naši kartičku. Máme teda pokoj 307 a tady to je kartička na snídani. Fido jde dát naši kartičku na dveře. Je to tam a ráno bychom měli očekávat naši snídaní. Doufejme. Držíme si palce. Tímto servisem nevím. Fido už zamlouval snídaní. Ano, už máme rezervovanou snídaní do postele. Snídaní do postele. Takže na to se těším, než jsem se dávám na... Fido nechtěl být jak se tomu říká? Průzen hned od rána. protože bohužel se mi to tady moc nezdá se jí to. Já musím říct, že to zase tak, jakože není to, jako není to nevknila bych tady podruhé, aby jako to nevyznělo tak, že jsem nevděčník, ale ano. Prostě některé jako situace. Ano, ptáčku, je to vysoké, já vím, ale tak nesmíš tady, nesmíš tam furt slézat a vylézat. Ale prostě není to místo, kam bychom jeli podruhé. Ne, je to dobrá jako zkušenost. Ano. Tím, co se Adámek tam válí a poskakuje, tak my si jdeme podávat víno z Aldi, tady to mám hrozně ráda, to kupuje Paul. Bio víno, takže bacha na to, máme 100krát lepší víno, Fido, než kdyby jsme šli tady do restaurace, si myslím. Teď vám chci ukázat typické pro Irsko. 8 hodin večer a je rozjasněno a svítí slunce. Měli jsme tady teď zatáhlé závěsy, tady byla tma jak v pytli. Fido tady poslušně seděl. Poslouchal pohádku o Karkulce. Adámek je tady a spí. Máme teď 8 hodin večer. Takže my si teď s Fidem jdeme udělat náš mejdan. Ocitli jsme se v koupelně a Fido už aplikuje. To jak krém. A jdeme dávat tady tu Q10. Je to maska? Ano, je to. Je to maska. Proti vrázkám. Ale je to velmi jako krémové. Tak to nevadí. Adámek spí, takže my se jdeme zkrášlit. Sice už bychom měli Fido spát podle recepční. Nás poslala spát. Bohužel. Už bychom měli dávno spát hodinu. Tak. To vypadá. Tak je to takové 10. No. Je to prostě jako krém. Je to velmi jako krém. Uvidíme. Všechna vrázky, ty dám to na celý ksich, tak to nevím. Já no, věřím, ne. Věřím, že se ráno probudíme o nejméně 5 let mladší. No, to může být. Takové krásky. Dám i na obočí, nemám s tím problém. Ráno se probudíme takové puchýře, tak si chtělo. Alergická reakce, ty vole. Na celý hotel. Myslím, že to je trošku nakryt. To je množství jak na 2 použití. Dám si i na ty rty. Tyjo, to je fakt strašné. To je totiž asi ani na krk, Fido. Jo? Jo. Tak i na krku máš vyrásečnice. Ani o nich nevím. To jsi mě teď velmi zklamala. Jsem velmi jako hrd. Dívej se, kolik tam toho je. Však, to není jenom na ksich, to je 100% dvojí dávka. Koňská dávka. Však tu potřebuješ. Za 99 centů. To rozhodně pomůže. To jsme potřebovali masku za nevím kolik. Ale 99 centů, Fido, takové množství masky. No nekup to. To je, podle mě to je zbytek krému, co se kde vložil do kelímku. Vypadá to tak, protože mi to pak přijde jak krém. Ano, je to jak krém, ale mě to jako moc nevyhovuje, musím říct, jako. Nevadí. Ovšem nebuďme negativní, že ano? Nebuďme. Jak dlouho to má být na ksichtě? 10 až 15 minut. 10 až 15, až to vstřeba. Taky nikdy. Do rána. Že mě už to začíná trošku štípat, musím říct. Ano. Není to dobrá známka, když tě to štípe. Ano, takový to už to nemůže. Taková puchýřová královna ráno. No, na to mi stačí, takže já jsem takto. To je krásné. Ano. Musíme si na to přikliknout. Jo, tak taky naaplikování. Jak se ti to líbí? Zase se jí to nezdá. Máme tady své flaše vína. Ano. A je to, jak se to dalo na terty, tak tam cítím, že to je takové... Říkám zbytky krému. Jak krém? Tak za 99 centů. To jsme nechtěli, že ano. Ano. Mě to teda nepálí, pálí tě to? To trochu štípe. Jo, mě to neštípe. To mi to nezdá. Takže na naše masky, na naše masky. Já jsem se napila, jsem velmi růd. Ano, ty jsi velmi růd, ty jsi jako tady ty ostatní, já se k ním hodím. A my si teda jdeme užít náš večer romantický. A my si jdeme zrelaxovat a Doufám, že až to všechno smijeme a vypijeme, tak budeme o 10 let mladší. Tak já doufám, že jste si užili náš dnešní vlog z výletu. Adámek si ho určitě užil, protože zaspal jak mrtvola. A my se na vás těšíme příště, pokud byste chtěli začít sledovat Fidu v Instagram, protože Fidu nemá YouTube kanál, už jste se na to tady několikrát zase nemá YouTube kanál. Tak má pouze Instagram a její Instagram bude napsaný dole v popisku pod videem, takže nezapomeňte kliknout a přihlásit se k odběru, protože Fidu má velmi krásná jídla na svém Instagramu. Je to velká kuchařka a šéf, velký kuchařník. No a taky můžete začít sledovat mě, kdybyste chtěli, a tam taky najdete pod Fidem, budu tam já, můj Facebook a Instagram. No a taky pro vás můžete sledovat prostě na Mamablog roku 2019. Takže my vám řekneme všechno nejlepší v námořnických hadrach. No. Nevím, kdy jsou námořníci žlutí, ale to nevadí. I žlutí jsou, hlavně jsou proužky. No, mějte se krásně a na vaše zdraví.